piči toto. To je v piči prostě. Čo jsou teďka tak nasraný. Hej, kdyby aspoň, pičo, karma hochu jak kokot prostě. Karma jak kokot. Ráno mě najebe nějaký žalud s autobusem, tak prosím, Shadow Knives. Gabene, kurva, smiluj se nade mnou, do piče. Je tam. Jedeme bomby, brácho! Jedeme bomby! Jedeme bomby! Jedeme bomby! Zajel, starý! To jsi zajel! So we can be free. Ale je to Knife! Kdo to napísal? Naša fajka Lola, Case. 1, 2, 3. Takže... Dajte mi ještě jednoho promgoda. I keď tu není. Prosím, prosím, prosím! Yes, yes, yes! Vypadá to jako hovno, ale je to Knife. Druhý krát. Hashtag speciál do chatu. 2 1 Je to tam. Zatvorte oči, zatvorte oči. Zatvorte oči všetci. Ty kokot! Ale toto jsem ještě neviděl ani jednou poběhnout, vole! Tady tu mrtku, vole! Já chci ten otvírák na konzervy do píče, okamžitě mi ho dej aquamarin! A mě padne nová ranger. No! Je tam, píče! Dneska to lepší vypadá ozaj jako minulé. Nožík! Ty kokot! Nožík! Do piče! Konečně! Karapit! Vem, vem, a je to z Teska, vem.